Dobrý zdravý den, vítáme vás ve stetoskopu. V roce 1854 byla anglická ošetřovatelka Florence Nightingaleová požádána o pomoc v Krymské válce, kde se ukázala potřeba oddělovat vážně zraněné vojáky od těch méně zraněných. Florence snížila úmrtnost na bojišti ze 40% na pouhá 2% vytvořením koncepce intenzivní péče. 50. léta minulého století dala za vznik prvním jednotkám intenzivní péče, dnes známé JIPky. Dnešní JIPky jsou zobrazením světa sci-fi. Množství přístrojů udržující život pacienta je ale třeba ovládat. A od toho jsou všeobecné sestry se specializovanou způsobilostí v oboru intenzivní péče dnešní hosté. Vítám ve studiu bakalářku Terezu Jarou, studentku druhého ročníka. Dobrý den, ahoj. A bakalářku Dominiku Čekanovou, rovněž studentku druhého ročníku, navazujícího magisterského programu intenzivní péče. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Vy máte za sebou studium tříletého bakalářského studijního programu Všeobecná sestra. Co vás dovedlo k tomu, vůbec k té všeobecné sestře? A druhá otázka pro obě dvě, proč potom intenzivní péče? Tak já jsem to měla jasný už na základce, už jsem to fakt věděla, že chci jít do nemocnice, ale bylo mi jasný, že prostě na medicínu to úplně není, že bych chtěla být jako doktor, to ne. Ale na zdravku se mi nechtělo, takže jsem šla na gympl a pak bylo jasný, že už teda budu muset na výšku, takže tak. Bylo to těžké dostat se na všeobecnou sestru? Pro mě jo, já jsem třeba člověk, který to dělal na podruhé. Mm-hmm. Takže, ale nevzdala jsem to a dostala jsem se. To je dobře, to je dobře. Z těho byly zkoušky, jestli si vzpomenete? Somatologie, chemie a... A biologie. Biologie, ano. Všeobecná. Už je dávno. To už je dávno. Složila jste a byla jste na všeobecné sestře. Studium bylo těžký? Začátky určitě, jo. To bylo těžký, hodně. A jak to bylo u Dominiky? No, ja som chodila vlastne 8-ročné gymnázium a stále ma bavila vlastne biológia aj chémia. Vedela som, že pôjdem určite týmto smerom a dala som si prihlášku na všeobecné lekárstvo, kam som sa nedostala, ale vzali ma na sestru. Tak som si povedala, že rok tam budeme a potom zase pôjdem na medicínu. No ale vlastne po tom roku, ako som bola aj v praxi, aj som spoznala veľa ľudí, tak som zistila, že vlastne vôbec nechcem byť lekárka, že tá sestra mi vyhovuje, tak som tam ostala. Tak a potom zkoušky jste složila úspěšně, prošla jste třemi roky studia bakaláře, získala jste titul bakaláře a teď jste si řekla, tak půjdu do té nemocnice nebo dál? No, já jsem určitě chcela jít studovat intenzivní péči, lebo jsem chcela mít takovou odbornější prácu. Jednak vlastně na té intenzivky máte méně pacientů, o kterých fakt víte všetko a fakt sa im intenzívne venujete. A mne príde, že na tom oddelení zase máte 15 ľudí a neviete poriadne, komu čo je, a iba rýchlo nejaké lieky podať a to. A to by ma veľmi nebavilo, tak som chcela ísť študovať intenzívne. Takže vy toho pacienta chcete znáť úplne do detailu, sa vším všudy a opravdu sa o neho intenzívne starať. To bola tam vlastne ten dôvod, proč ste si to vybrala. Áno, áno, presne tak. Ja teda ako souhlasím s Domčou. Ale ještě se mi taky líbilo na tom ta akčnost, že je to takový víc jakoby akčnější a je tam hodně těch přístrojů, tak jsem na to byla zvědavá, jestli to zvládnu a zatím mě to strašně baví. Čím víc přístrojů, tím líp. Takže já teďkom skočím na začátek vašich studií do prvního ročníku, možná ještě před ten první ročník. Pro jaký typ studentů je ten obor intenzivní péče určen? Je to určitě člověk, který se zajímá, jak to říkala Dominika, o tu intenzivní péči, chce toho pacienta tady tímto provést a dejme tomu, že tam zachraňuje život. A musí mít nějaké třeba technické předpoklady? Já, co vím, tak těch přístrojů je tam strašně moc. Jo, já si myslím, že určitě musí být trošku, jako to teda každá sestra i na tom standardu, ale myslím si, že na těch JIPkách obzvlášť prostě ta sestra musí být fakt manuálně zručná, rychlá, pohotová a musí se rychle umět rozhodovat. Mm-hmm. To je to asi to nejdůležitější. No. Tak to je ideální profil ideálního kandidáta. Skončili jste studium všeobecné sestry, skončili jste vypracováním bakalářské práce, státnice mi obhajobou a pak jste nastoupili na magisterské studium. Ale museli jste složit zkoušky, je to tak? Je to tak. Jaj, z čeho byli? To bylo vlastně nějaký profilovaný otázky jakoby z celého bakalářského studia. Mm-hmm. Takže od té všeobecné sestry nějaký takový... Jakoby.
Mm-hmm. Zapotili jste se u toho? Ano, určitě. My jsme si všetci mysleli, že to prostě, že absolutně jsme to nedali. Ale nakonec jsme všetci vlastně od nás, kteří se hlásili na magisterské studium, tak se tam dostali. Mm-hmm. Takže to bylo úplně super. Vy máte už asi menší kolektiv, když to řeknu, ta třída. Kolik vás je ve třídě? To je těch 18? Ano. Jo. To je celý obor. To je celý obor. Mm-hmm. Ano, takže vy se na sestře nás bylo 13. Tak to je, vy se znáte jménem, je to takový rodinný, bych řekla. Mm-hmm. A až vlastně s těma vyučujícíma se známe jako všichni, ti nás taky znají jménem, že není to žádná anonymita, prostě jak na medicíně. No, v tom velkém kolektivu je to úplně jinak. Tam, kde lidi jsou skoro, vystupují třeba pod učem, i když třeba u nás na fakultě to tak úplně není, že vím, že jsou ty kruhy, že už se tak jako spolu znají. Tak to je fajn. Když jste nastoupili do toho prvního ročníku magisterského studia, co jste potřebovali? Bylo potřeba dokoupit nějaké vybavení, nebo už jste vlastně mohli používat to, co jste měli? No jediné, co si tak jako vzpomínám, tak jsme si museli nechat píchnout vlastně očkování proti hepatitidě Ačko. Tak to je pěkná výbava. Protože jsme potom měli praxi na záchrance a tam je to vlastně podmínka. Mm-hmm, mm-hmm. Takže kdo to neměl, tak si to musel nechat jako doočkovat. To byla podmínka vlastně vstupu do toho studia. A jinak také klasické věci, jako oblečení na prax a to, tak to jsme si nechávali všetko už z bakalára. Mm-hmm, mm-hmm. V tom prváku, co bylo nejtěžší? Takhle, byl ten prvák těžší, toho magisterského těžší, než třeba to bakalářské studium? Já bych si nepovedala, že to bylo těžší, ale bylo to jiné. A mně přijde, že nás to tak viac bavilo, jako to bakalářské studium. A tím pádem vlastně to pro nás nebylo, bylo to náročné, ale myslím, že všetci jsme aj skúšky dali na prvý krát, že fakt nás to mega bavilo a bolo to také odborné a bolo to proste lepšie a cítili sme všetci, že vtedy sme si povedali, že aha, že preto to študujem proste. Fakt, že aspoň za mňa to tak bolo a myslím, že aj veľa z našich spolužiačok proste si tak vtedy uvedomilo, že na toto potrebujú fakt sestry tú vysokú školu a prostě je to dobrá věc, že to takto máme. A byl tam teda i rozdíl v tom, že vlastně jsme měli 10 týdnů školy a potom vlastně praxe, což na bakalářovi nebylo, tam to bylo během a to bylo hodně náročný. Takže tady už to bylo takový jako vyklidnější. Je to rozdělení. Kde jste byli třeba na té první praxi? To byla právě ta záchranka. To bylo nejlepší. A to nás teda všichni úplně jako děsili, že to bude hrozný, že jsou to samý chlapy a tak, ale bylo to úplně nejlepší praxe, jako fakt. Jeli jste na výjezd? Jeli. My jsme měli vlastně 10 výjezdových dnů a to jsme jezdili, každý výjezd prostě jsme takhle jako jezdili s nima. S čím jste se potkali? Já jsem tam měla CMPčko takový nejvíc, jakože to, autonehodu dětí a... CMPčko, Jo, cévní mozková příhoda. Tak, to jsem chtěla. No a já jsem resuscitovala v teréně, měli jsme tam vlastně pána, který se zastavila a našli ho, on tak to sme resuscitovali a mali sme tam potom pani v kóme, ktorú sme museli zaistiť a previesť do zdravotníckého zariadenia a tak rôzne proste, úrazy a tak. Mm-hmm. Je to adrenalin? No, bol to neskutočný adrenalin, hral hlavne ako pri tej resuscitácii, ale stále treba si zachovať chladnú hlavu, treba vedieť, kde sú všetky pomôcky a hlavne treba počúvať to, čo ostatní hovoria, čo vám radia, čo treba podať a tak. Mm. Ale bolo to fajn, bolo to fakt super. Ako... No, nechcem povedať, že super zážitok, mi to také blbé povedať, že to bol super zážitok, keď išlo ako o život. Ale pro vás, pro studenta to určite bol super zážitok. No, tak, bola to vynikajúca skúsenosť hlavne, tak to by som to asi povedala. Tak, tá skúsenosť ste pozbírali. Jak jste tam dlouho 10 výjezdových dní? No, myslím, že to bylo teda 9 a jedenom bylo on vlastně na té centrále, jakoby, že jsme poslouchali vlastně ty hovory na tu záchranku. Vlastně 120 hodin. Toto mě hodně zajímá, jestli děvčata na tom dispečinku mm-hmm. jsou vystudované sestry pravděpodobně, nebo jsou to tam jsou záchranáři. To jsou záchranáři. Ale byly tam i sestřičky právě. Můžu tam pracovat i sestřičky, ale musí mít nějaký počet rokov vlastně odrobených při lůžku. Měli jste nějaký speciální předmět během studia, který se zaměřuje opravdu třeba
na psychologii, abyste věděli, do čeho ten pacient je teď momentálně ponořený, jestli vás vnímá, anebo naopak, jak třeba s tím obtížným pacientem, nechci říct obtížným, to jsou lidi hodně nemocní, tak jak s ním komunikovat, třeba tu komunikaci, jestli jste měli, prohlubovali jste si to, zkoušeli jste si to? Komunikaci jsme měli, myslím, první semestr. Ano, no to jsme, mali jsme komunikáciu, teraz mali jsme vlastně etické aspekty, kde jsme preberali otázky prostě jako například eutanázia a komunikácia s pacientom upútaným na lôžko a tak ďalej. A ešte viem, že na bakalárovi sme mali aj psychológiu. Aj psychoterapii sme tam měli. Mm-hmm. Mali sme toho, myslím, hodně, hodně takých psychologických a komunikačných predmetov. Po každém semestru je zkouška, zkouškové období teda. Z čeho jste dělali po prvním a po druhém semestru zkoušky? Vzpomenete teda, že? Tak byla to přednemocniční první pomoc, nebo tak nějak se to jmenovalo, že jo? To bylo přednemocniční péče, to bylo PNP, no. Takže tam byla i praktická zkouška právě na té záchrance, že jsme tam jakoby třeba skládali ten vozík a takhle. A je to na čas třeba? Ne, to ne, to naštěstí ne. Mali sme skúšku z anesteziológie, kde sme sa vlastne bavili o tom, že o tom, ako fungujú operačné sály a aké lieky sa podávajú pri uspávaní pacienta, ako viesť anestéziu a tak ďalej. Potom sme mali zápočtový test z resuscitačnej a intenzívnej medicíny, čo nám teda dal zabrať. Ale bol to veľmi zaujímavý predmet a vlastne ďalší semestr sme z toho mali dvojsemestrálnu skúšku. Pak jsme ještě měli, myslím, algeziologii, to je vlastně o léčbě bolesti, takže to bylo taky zajímavý hodně. Tam vlastně byla i nějaká praxe k tomu a mě to teda nepotkalo, mě to mělo čekat až ten další semestr, ale vím, že některé holky právě byly v ambulanci bolesti, uh-huh. To bylo taky zajímavé. Vám do studia bohužel zasáhl covid, veškeré opatření hygienické, doženete ty praxe? No nám vlastně uznali tu pracovní povinnost a je vlastně dobrovolnictvo ještě za ten první semestr. No, takže akože nech takto sa to poriešilo. A s tým, že teda mali by sme mať prax v tej intenzívnej péči, teraz by sme mali ísť na ARO a na dialýzu, čo nás čaká. No a pred tým semestrom, vlastne minulý semestr sme mali byť na IPKách, s tým, že veľa spolužiačok tam buď bolo povolaných, alebo už, ako, už tam pracovali, tak sa im to nejak započítalo do tej praxe. Na druhém ročníku, ve kterém vy momentálně jste, vás čeká vypracování práce, diplomová práce to bude. Ano. A už na ní pracujete, už ji máte asi skoro hotovou. Víceméně. Víceméně. Spíš méně. Terezo, na jakou, na jaký téma jste si vybrala diplom? Mně se hodně teda téma měnilo právě, že kvůli covidu. Protože nešel provést vlastně výzkum tak, jak jsem si jako představovala. Měla jsem mít pozorování v nemocnicích, což bohužel prostě nebylo. A, takže to mám jakoby formou dotazníku a zjišťuju vlastně znalosti sester o zásadách správné hygieny rukou při aplikaci do intravenózních vstupů. Ale není to ono, no, protože ten výzkum prostě nebylo to není úplně ideální, tak jak bych si představovala a přála. Jak u Dominiky? Já vlastně zjišťujem znalosti laikou, o dekubitoch, o péči, o dekubity, o prevenci. To jsou otevřené rány. Ano, ano. No, rány vznikajúce z tlaku vlastně. A ako máme deadline na to, teraz vlastně do konca januára máme odovzdať praktickou časť. No. Teoretickou jsme už odovzdávali vlastně koncom prvého semestra. Tak se snažíme to nějak dotiahnuť. Jak velký rozsah té práce musí být? No, koľko máme? Teraz sa to skracovalo. Nie som úplne istá. Tam sa počíta vlastne akoby teoretická časť, že tam měla byť, myslím, minimálne třeba 15, ale maximálne 20 stránek. Teďka ako neviem, jak presne, ale myslím si, že to tak nejak je. A ten zbytek vlastne záleží na tom, jak kdo má třeba postavený ten dotazník, nebo jaký má výskum, že tam už se to prostě v podstatě nepočítá. Jasne, tam a tam to bylo stejně i na té bakalářce a já jsem teda nakonec měla asi 70 stránek. Z toho to vyspisovatel. No myslím, že všetci tak jsme tam jako byly tabulky, tam byly tabulky a ono to hodně zabere. Takže Odevzdáte svoji diplomovou práci a pak se vrhnete na státnice. Z čeho budete státnicovat?
Ze všeho. No, ze všeho. No, máme to směs prostě za celý to studium, že to není jako jenom obor jeden, ale je to celý. No, máme tam tři okruhy, myslím, o vlastně intenzivní péče v interních oborech, v chirurgických oborech a ten tretí, neviem, ako sa volá, ale viem, že to je zmeska vlastne tej prednemocničnej péče, anesteziológie a resuscitačnej a intenzívnej medicíny. A možná i tam nejaké otázky práve třeba na ten management sme měli třeba i a nejaký takový další ako predmety. No, bude toho dosť. A složitá státnice, pak teda musíte ešte obhájiť svoju diplomovú práci. Kde to bude asi? Jak dalece za horizont se teď díváme? Tak asi červen zatím ještě to vypadá. Mm-hmm. Že nám to asi neposunou, takže normálně jako červen asi. Abyste mohli potom samostatně nastoupit tomu lůžku, musíte mít potom nad sebou ještě nějaký dozor, nebo tím, že už jste zvládli ten magisterský stupeň, už to bude jako všechno v cajku a už můžete plnohodnotně pracovat. Tak v podstatě asi jako plnohodnotně můžeme pracovat, ale vždycky je nějaký potřebný čas, aby jsme se jakoby zaučili na tom daném pracovišti. Protože s každým přístrojem vás někdo musí prostě zaučit a seznámit a s daným chodem toho oddělení taky. Takže to trvá třeba, nevím, u někoho 3 měsíce, u někoho půl roku. Záleží to jako jak u koho. Tak já se vás teď to krásně nakousla, já se vás tady zeptám, jaké přístroje, a doplňujte se, jaké přístroje na té jednotce intenzivní péče najdeme a co zabezpečují. Já vím, že to má nějaký název, ale ty hadičky, každá ta hadička určitě zabezpečuje nějakou životní funkci. Tak zkuste ty přístroje třeba, co které ovládáte. V prvom rade, čím sa akože líši jednotka intenzívnej péče od štandardného oddelenia, je, že tam je monitor, ktorým vlastne kontinuálne meriame fyziologické funkcie, máme tam vlastne krivku EKG, máme tam tlak, ktorý môžeme meriať aj kontinuálne, alebo len na manžete, kontinuálne vlastne môžeme ho meriať pomocou arteriálnych katetrov, ktoré vlastne sa... Invazívne? Áno, invazívne. Ktoré vlastne sa nenachádzajú, ktoré nemôžu byť na štandardnom oddelení. Môžeme tam mať počet dechov, môžeme tam sledovať saturáciu kyslíku. A na to všetko vlastne sú nejaké tie káble, ktoré musíme napojiť na pacienta, keď to mám takto laicky povedať. A ďalej tu máme injektomaty. To znie hodne sofistikované. Injektomaty a infúzne pumpy. Vlastne, kde si môžeme nastaviť rýchlosť infúze, vlastne za koľko hodín má vykapať koľko mililitrov. Takže zase kontinuální podávání léčiv, že se to nedává jenom jedenkrát. No a potom tam je třeba ventilátor pro umělou plicní ventilaci. Sklonované slovo vzhledem ke covidu. Ten ventilátor je na každé jednotce intenzivní péče? Asi jo. Já si myslím, že tam musí být. Jsou teda ještě nějaké jako jednotky intenzivní péče, které jsou nižší, ale to jsou takové ty intermediální a tam si myslím, že ani jako nebývají teda. To je možná asi jako takový ten rozdíl. Ale jinak tam ještě můžeme mít teda nějaký přístroje, třeba nejenom jakoby ty ventilátory, ale jsou to třeba ty high flow, to se teďka právě že používá co nejvíc u těch covidů, to je prostě... To neinvazivní ventilace. Co jde přes nos a hodně to ulevuje těm pacientům. Říká se tomu takové ty brýle? No, to ale tě... jako tyhle jsou vysokoprutokový, takže to je úplně, tam se žene třeba 40 litrů vzduchu, nebo jako kyslíku. Ano, ano, a u těch... A tam jde jenom třeba tak 6, 10 maximálně. Tak to člověka úplně napumpuje. Tak oni to teďka potřebují právě, že no. Pak co tam máme za přístroje, tak třeba ještě dialýza může být na lůžku. Většinou ty jipky mají ještě ty kontinuální dialýzy. To je dialýza, která u toho pacienta probíhá třeba až 72 hodin v kuse, že ho vlastně jakoby šetří. Protože normální dialýza, ta intermitentní, co chodí takový ti chroničtí dializovaní pacienti, tak ty chodí třeba 3x týdně na 4 hodiny. Takže se to samý vlastně stáhne z nich jakoby za delší dobu, takže to pro ně není tak razantní rozdíl. No. A potom co ještě třeba ECMO, tak to se taky hodně teďka jako skloňuje s covidem u těch nejzávažnějších pacientů. To je vlastně extrakorporální mimotělní oběh, jakoby k oxigenaci. Ano.
Takže vlastně zajišťuje buď teda jakoby funkci plic, ale i jakoby srdce. Záleží mm-hmm. na zapojení a typu přístroje. A potom jsou ještě také specialitky jako intraortální balonková kontrapulzace vlastně. S tím Terkem vravala, že se stretla na CKTH, keď tam byla na praxi, čo vlastně je taká podpora obehu pacienta. Jak je těžké ty přístroje se naučit ovládat? No, k tomu jsem se ještě chcela dostat, lebo Terka vravala na začátku, že jako, že musí být člověk technicky zdatný a tak. Ano. Ale já musím povedať, že já absolutně jsem technický typ a že jsem se to aj tak jako naučila, že fakt treba na to prax, že chcem povedať, že aj keď nás počuje náhodou někdo, kdo chce jít na intenzívku a kdo má strach z toho, že to technicky nebude jakože ovládať, tak fakt všetko se dá praxou naučit. Takže asi tak. Mm-hmm. A trvalo mi, kým jsem se tiež naučila s ventilátorom ty inektomaty a to, tak to bylo fajn, to není zase také zložité, ale ty ventoše to... Tak to mi chvíľu trvalo, ale už, ako, už keď som zabehnutá v praxi, tak to ide od ruky. Mm-hmm. Studium je náročné, nejen asi časově, ale musíte se to hodně naučit. Stíháte nějaký společenský život u toho studia? Já jsem vždycky stíhala, teďka už je to teda zase jako ovlivněný, že jo? Ale jinak jako jo, já jsem se snažila právě, že, ale já to mám zase trošku jiný než Domča, protože Domča pracuje, já teda ještě nepracuji. Já čekám, až po škole nastoupím pěkně v klidu a právě se budu zaučovat třeba ty 3 měsíce v kuse. Že holky třeba se zaučovaly po víkendech a tak, že to měly o hodně náročnější a tak. Takže jako já jsem to stíhala v pohodě. Já jsem to tiež stíhala. Ako dá se to, všetko se dá, keď se chce, si myslím. No a já musím prozradit ještě, proč se ptám, protože Dominika není jenom studentka magisterského programu, ale už jste senátorka. Jak dlouho? No, už to bude asi možno viac jako 4 roky. Takže jste začala ještě jako bakalářka? Ano, ano. Na bakalářském studiu. Co vás tam nalákalo jít do senátu? To není tak, že byste si podala přihlášku, vy jste musela projít volbami. Já jsem nejprve vůbec nevěděla, že nějaký senát existuje. A ozval se mi Lukáš Opatřil, který vlastně, vím, že byl aj tu v podcaste, ano, je to vlastně bývalý... Srdcař. Ano, bývalý predseda náš. No a vysvětlil mi, o čem se nadie, jako to funguje a že teda by potřebovali někoho za bakalárov. Na lékařské. Ano. Tak jsem povedala, že tak jdem do toho, tak jsem šla a nelutujem to. Fakt je to úplně, je to skvělá příležitost, jak jsem už vravela aj vo videu, že zjistíte, jak funguje ta fakulta, máte možnost zapojit se do chodu té fakulty a to mě na tom strašně baví. Teraz počas té koronakrízy, no to bylo peklo. Vy jste vlastně byla v té skupině, kde jste organizovali dobrovolníky? Nie, já jsem byla v skupině, v které jsme vlastně... ktorej sme kontrolovali priebeh tej distančnej výuky. Ja som bohužiaľ bola vtedy na Slovensku uväznená, ale bola som vlastne, mala som ako home office, kde som fakt fungovala od rána do noci non-stop. A snažili sme sa stále zistiť, že vlastne, či to funguje tá online výuka, či prebiehajú tie prednášky, či študenti majú materiály, či sa vypisujú termíny, proste komplet všetko. A keď teda sa vyskytol nejaký problém, ktorých bolo až, tak sme sa to stále snažili nejak riešiť s daným vyučujúcim. Mm-hmm. Robili sme z toho tabulky, grafy v spolupráci s prodekankou Pokornou. No a potom sa to všetko riešilo na poradách vedení a proste... No, bolo to šialené obdobie. Tak dostaneme se trošičku před to šílené období práce senátorky v normálním čase. Za co vy se zasazujete třeba? Samozřejmě zastupujete na lékařské obory. Co bylo teda takovým nějakým průběžským kamenem? Hlavně, jakože podle mě, co je jedna z nejzásadnějších funkcí, tak se podíláme na volbe dekana lékařské fakulty, mm-hmm. Čo je jakože velmi, velmi zodpovědná věc. A chodíme na zasadania senátu, kde stále vlastne týždeň dopredu aspoň dostaneme program.
aj s jednotlivými prezentáciami jednotlivých bodov, ktoré potom vlastne my rozoberáme a máme k tomu pripomienky a máme fakt skvelú spoluprácu s vedením, takže ak sa nám niečo nepáči alebo chceme niečo doplniť, tak vlastne stále ešte pred senátom sa dohodneme s vedením fakulty, či by sa to nedalo nejak zmeniť. No a stále proste je to o kompromise. Mm-hmm. Sme aj vlastne, každý z nás je v nejakej komisii, ja som napríklad v disciplinárnej komisii. No a... Môže riešiť tá prohřešky? Áno, ale musím povedať, že už dlho sme nejaký neriešili naposledy asi rok a pol dozadu, pretože fakt máme šikovných študentov, slušných. Tak to je fajn. Když se teď podíváte obě dvě zpátky, vy už budete za chvilku hotové v uvozovkách. Co bylo těžší, magisterský program anebo ten bakalář? Asi ten bakalář. No, zaprvé to byl strašný šok, jako přijít na tu výšku a orientovat se všude a tak. A byly tam těžké předměty. Ale potom, to byly takový ty předměty, které nebyly úplně, jako do toho jsou potřeba se naučit. Ale nebylo to, co by nás třeba bavilo se učit, třeba jako biochemie, biofyzika. Jsou to ty všeobecné. Ano, takže ten prvák byl tady jako na to náročný, ale oproti tomu magisterskému to už nás zajímá jako strašně, všechno my to hltáme, takže už je to lepší, no. To už je proto je to jednodušší se to potom učit. Vy jste si to vybrali, ten mm-hmm. obor, takže je pravda, že každý z těchto bakalářských programů na naší fakultě a možná i všude jinde je o tom, že ten první ročník je takový ten nejnáročnější, kde opravdu nejvíce těch všeobecných předmětů, protože si musíte mm-hmm. postavit základy, na kterých potom můžete stavět ten svůj dům vysněný a specializovaný na všeobecnou sestru, kterou jste vy dvě vystudovali a potom teda jít na tu intenzivní péči. Takže v tomhle si myslím, že ta intenzivka je právě jako lepší a lehčí. Tak když bych se rozhodovala po nějaké střední škole jít na vysokou školu a pak bych si řekla, chci jít na tu intenzivku. Je lepší si zvolit právě tu zdravotní sestru tady v Brně, anebo je to lepší třeba z jiného oboru? A vůbec můžu jít z jiného oboru na intenzivní péči? Ne, jenom sestra. Jenom sestra? Všeobecná sestra. Záchranář třeba nemůže. To je zajímavé. Já jsem si taky myslela, že právě můžou záchranáři, ale pak mi říkali, že ne. A oni v podstatě, myslím, ani nemají jakoby navazující žádný. My si je vyspovídáme, my je máme hned po vás. Že oni nemají žádný navazující právě. To je podle mě škoda. No je to škoda. Ale oni v podstatě, jakoby to, co my se učíme tady v tom navazujícím, tak oni vlastně můžou vykonávat, protože záchranáři vlastně můžou jít potom pracovat na IPK a na ARA. Na standardy ne, což je teda jako velmi zajímavé, ale na ty PKRA můžou. Takže jim by to v podstatě asi nic jako takhle jako nenabídlo. A vy můžete jako absolventky magisterského studia jít k záchranářům? Můžem. A láká vás to? No, tak lákalo mě to třeba, když jsme jezdili s tou sanitkou, ale radši asi ta nemocnice, to jistý prostředí. A vrtulník? Ne. Já nemám ráda výšky, takže a jo, to by neklaplo. Tak ani do výškové nemocnice nepůjdete, ne? Ale jo, tam už jsem byla. Jsme zvyknuté úplně na něco jiné, na jiné prostředí. Přijdeš jako ty studenti záchranára, právě jsou zvyknuté na tu záchranku non-stop. My jsme tam mali jen 120 hodin, čo bylo, jako bylo to perfektné. Ale nevím, či bychom na to mala odvahu tam jíst. My si vyspovídáme záchranáře. Určitě se jich na to zeptáme. Možná u toho záchranářství je to, že oni s tím pacientem jsou poměrně chvíli a pak ho předávají. A mě by třeba tohle taky nevyhovovalo. Mm-hmm. Já tak středně dlouhá doba na toho pacienta, jakože ne ani za třeba půl roku, když někdy se to jako stane, mm-hmm. ale ani ne třeba mě nelákají takový ty ortopedický obory, kde se to fakt jako ten pacient druhý den třeba na standardu jako odchází domů, jo. Já mám ráda ty vztahy s těma pacientama. A... Vy si je chcete vypipat. Ano, ano. Tak když se podívám na neskutečně širokou škálu jednotek intenzivní péče, novorozenecká, dětská pediatrická, psychiatrická, koronární, kardiovaskulární, chirurgická, ortopedická, gynekologická, interní jednotka pro noční intenzivní zotavení, to slyším poprvé. Já taky. To mám vyčteno. To si musím vygooglovat. Neurologie, popáleninová jipka a podobně. Která z vás je ta pravá, Teresku, kterou vy si vyberete? Já chci na kardiochirurgii a transplantace.
Takže CKTH to vyhraje. Mně se tam fakt líbilo. Doufám, že mě vemou. My se přimlouváme. A Dominika, kterým směrem se vydá? No, já momentálně pracuji na chirurgické jípke. V Bohunicích vlastně už hneď po bakalárovi jsem začala na dohodu. A uvidíme ještě, či tam ostaneme, alebo či skúsim niečo nové, fakt ešte neviem. Mm-hmm. Nemám čas na tým zamýšľať. Kam vás zaváli to povinné nasazení, tomu tak říkám, během toho covidu, kam vás to zaválo? Já jsem byla přiřazená ke svaté Aně na první interní kliniku, vlastně ke covidovým pacientům. Ale dělala jsem sanitárku, takže to nebylo úplně jako, že... To bylo jasně. Nerozšířila jsem si jakoby třeba nějaké svoje nové dovednosti nebo tak. Mm-hmm. Naučila jste se rychle oblíkat skafandr? My jsme nosili pláště. No. Pláště jste měli. No. My jsme tam chodili jakoby na kratší dobu, takže. Mm-hmm. Stačila nějaká ochrana dýchacích cest? No a ty pláště. A brýle a tak. Dominiko, vás to zaválo? Já jsem byla u nás na chirurgii, tím, že pracujem, tak vlastně jsem měla tam viac služeb, bo předtím jsem měla tak 2-3 a teraz prostě 10-12. Takže to bylo jakože perfektné oprašení té praxe. Mali jsme občas aj covidového pacienta, keď se k nám nějak zatulal z ambulance. Mm-hmm. Takže tiež jsme si precvičovali oblékanie skafandru. Bylo to zaujímavé, no. Jak to dlouho trvá třeba oblečení toho skafandru? Fú, tak prvýkrát mi to možno trvalo aj 5 minút, kým som skontrolovala, či mám všetko poriadne zaistené, ale potom, že keď idete 6. krát na ten box, tak proste tak to už je hneď, to je rýchlovka. No tak asi toho nelitujete, vy vůbec nadumíte, ne. To ne. Můžete se potom ještě po magisterském studiu dál ještě nějak vzdělávat, anebo naopak musíte se vzdělávat? Tak vzdělávat se nemusíme. Ale to můžeme se vzdělávat. Určitě třeba vím, že hodně těch, co bylo vlastně minulý rok, co státnicovali, tak šli do Zlína na magisterský obor vlastně management ve zdravotnictví. A pro mě to teda není, takže já už si to chci dodělat a už chci pracovat. A už chcete za svýma pacientama. Dominiko, ještě půjdete někam? No, ještě máme možnost jít k nám na PhD studium na vlastně doktorantské. O ktorom uvažujem intenzívne. Ešte stále nie som 100% rozhodnutá, ale tak bolo by to určite zaujímavé, tak uvidím. PhD studium vás potom možná trošičku odláka od nemocnice, akože by ste mohla zústať na fakulte třeba? No, mohla by som učiť na fakulte, mne to práve. Toto ma akože dosť láka ísť do toho výskumu a tak. Ale neviem, uvidím fakt. To je ešte vo hviezdách. To je budoucnosť ešte. Tak třeba ten výzkum dopadne, uvidíme. Kdybyste teď chtěli nalákat naše posluchače, třeba mezi posluchači máme sestru, která váhá nebo tak, zkuste agitku jako přijď mezi nás. Jako co na tom oboru je fakt to nejlepší? Mně se fakt líbí nejvíc ta akčnost a prostě i celý to studium je super tady jakože na fakultě. Mně se líbí, že my se třeba už jakoby s těma vyučujícíma fakt známe. Je to úplně něco jiného, než když se třeba nastoupí na tu výšku nebo na jinou se přichází. Takže jako určitě se nebojte a pojďte to zkusit. No, přesně jak hovorí Terka, je to prostě akčné, je to odborné, má to fakt velkou úroveň a já si myslím, že nejste čoho bať, aj když nejste technický typ. Jedna z těch otázek, co studenti během diskuzního fóra na Dní otevřených dveří pokládali, tak určitě padla na vyučující. Jaci jsou u vás vyučující? Jestli jsou to přísní pedanti, anebo naopak jsou to už téměř ti kolegové, kteří vás dostrkají tam, kam mají? Tak my tam máme i hodně jakoby externistů, takže nás vlastně učí, jako, myslím si, že i velký kapacity tady třeba z fakultní nemocnice. Takže páni doktoři, paní doktorky a potom vlastně ti vyučující, co jsou u nás na katedře. Takže tam už je to spíš takový ne kamarádský vztah, ale je to určitě takový ten příjemný vztah, jakože je to fajn. Jaci jsou zkoušející? No, já si myslím, že jsou fajn. Jakože, aspoň zatím, co jsme měli zkoušky na tom magisterskom, tak myslím, že oni sa všetci tak logicky hrozne pýtali, že, a že možno ani tak nezabrdali úplne do tých detailov, ale fakt chceli vedieť, aby sme, že tomu rozumieme tej téme. Že ste orientovaní. Áno.
takže, ale byli hodní stále. A už nás třeba i berou jakoby jinak, než třeba na tom bakaláři, že už nás fakt berou trošku jako kolegyně, takže je to takový fajn, že nejsme zase jenom ty děti, tak vy jste dospělí, vy jste bakalářky, no. Pokud budete magistry. Snad. Tak k tomu vám popřeju hodně štěstí, to všechno úplně skvěle zvládnete, ať je všechno za a úplně na výbornou a na poprvé. Takže chtěla bych věřit, že po tomto rozhovoru jsme studentům oboru Všeobecná sestra nebo Všeobecné ošetřovatelství vylili optimismu do žil, tak jak vy ho na jednotkách intenzivní péče vlíváte kapačkou. A inspirovali jsme je třeba k tomu dalšímu studiu. Všem ostatním posluchačům přeji, aby za váma až tak často nechodili, aby ty hadičky a to pípání moc nezažili na vlastní kůži. A já si dovolím tady jednu takovou citaci. V nemocnici vás uzdraví, ale musíte to přežít. A přežijete to jen díky našim dnešním hostům, kteří nám vykládali o intenzivní péči. Povídat si přišli bakalářka Tereska Jara, moc děkujeme za návštěvu. Já děkuju. A senátorka bakalářka Dominika Čekanová. Ale děkujem. Taky děkuju, bylo to moc fajn. A našim posluchačům děkujeme za jejich uši. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова